Pavel Šoltes, Kelly a neb první sčítání holubů v Čechách. Rozhlasová komedie. Dramaturg Josef Havnička. Stereofonní scénář Josef Henke. Spolupráce Miloš Kot. V roli alchymisty Edwarda Kellyho uslyšíte Jiřího Lábuse, sluhu Bepa hraje Jiří Zahajský, Markvarta z Hadic Jaroslav Kepka. Paní Anna Hana Maciuchová, farář Titus Vlastimil Brodský. Režie Josef Henke. No ty taky. Co se plašíš? Kelly, hledám tě po celém domě a ty si na borku. No, co to děláš? Vyplašil si je. Snad se tolik nestalo. Alchymista jeho milosti císaře má stejně sedět v laboratoři a ne si krmit po dvorcích holuby. Ještě si tu zvyknou, někdo si všimne, co jich k nám lítá a kdo ví, co si pomyslí. Co by si pomyslel? Holubů je plná Praha, lítají všude. Holuby můžou nosit zprávy a my si teď musíme dávat pozor na každý krok. Už i před holuby? Bepo, vždycky jsi byl podezíravý, ale poslední dobou to u tebe začíná být posedlost. Jenom opatrnost, protože ty jsi zase důvěřivý jako malé dítě. Hned když jsme sem přišli, tenkrát u jeho milosti, neměl si to říkat. Zase s tím začínáš. Co jsem řekl, to jsem řekl. A zpátky se to stejně vzít nedá. A děje se něco, no tak vidíš. Děje. Špehují nás. Kelly, měj rozum. Bylo by moudřejší z Prahy zmizet. Zvykni si jednou, že kolem lidí v našem postavení se občas objeví někdo zvědavý. Ostatně říkal jsi, že se to zbavil. Zbavil. Už před 14 dny? Tohle byl jiný. Už druhý. Třetí, když to musíš vědět. Kam jdeš? Počkej, potřebuju, abys mi něco podepsal. Myslel jsem, že dneska zajdu za Anou, no tak ukaž. Tady, vpravo dole. A ještě jednou sem. No. Prodáváme pár nemovitostí. Zase? Aspoň výhodně? No, přímo na tom nevyděláme, aspoň ne hned, ale potřebujeme mít po ruce hotové peníze. No dobře, nic mi nevysvětluj, já vím, že se vyznáš. Možná se u Anny zdržím do rána. Ale o tom, že prodáváme nemovitosti, ji radši neříkej. Mluvíme spolu o úplně jiných věcech. Anna je dáma a obchody nezajímají. To je na zedníky. Na zedníky? No ta hotovost v síni přece spadla na 2 místech ze zdiho mýtka. Aha, ale na 3, ne na 2. No tak na 3, všude se válí cihly a vzduch je zatuchlý jako v hrobce. Jak to myslíš, v hrobce? Proč zrovna v hrobce? Žádné hrobce, to je jen od mokré malty. Až někdy nebudeš doma, opravím to. Sám? No sám, samozřejmě, že sám. Proč bych pouštěl do domu cizí lidi? Když sám, tak než potřebuješ hotové peníze? Můžou nastat okolnosti, něco se stane, nebo tak. Vždyť si nechtěl, abych ti to vysvětloval. Jo, máš pravdu, radši ne. Já na tvoje trhovecké moudrosti stejně nejsem. Ty si vykládej na rynku kramářů. Klid, prosím. Pánové, asi se divíte, že jsme svolali a to proti všem zvyklostem tuto poradu. Naše společná práce je, jak víte, důvěrná, platí pro ní tedy zásada, že se nebudeme osobně stýkat, ba ani znát. Na druhé straně však příliš důsledné dodržování zásady, že se nebudeme osobně stýkat, ba ani znát, by za určitých okolností mohlo vést k tomu, že by naše důvěrná práce přestala být společnou. No to by bylo škoda. A takové okolnosti právě nastaly. S tím bych se moc Porada tedy ano, ale nepovede se o ní zápis. Prosím o hlášení. Rovnou k věci. No ovšem, k věci Kelly. Kelly Edward. Alchymista narozený v Anglii, původním povoláním snad notář, snad lékař, snad i něco jiného. Působení v Nizozemí, Německu, Polsku, možná ne všude, možná však i jinde. Od roku 1584 v Praze u dvora jeho milosti císaře římského, krále uherského a českého, arciknížete rakouského, markrabí moravského, knížete lucemburského a slezského a markrabího lužického Rudolfa II. Malá poznámka, místo jeho milost císař a tak dál říkejme raději prostě JMC. No pokračuj. Už při prvním slyšení u jeho u JMC zbudil Kelly zcela nežádoucí pozornost výrokem: zlato nedělám,
Podle mého názoru to ani nejde. Ten Kellyho výrok ještě jednou. Zlato nedělám, podle mého názoru to ani nejde. Pro alchymistu zcela netypické. Prosím dobře zapamatovat, jednou nám to pomůže rozhodnout se, co proti němu máme. Raz. Zlato nedělám, podle mého názoru to ani... Děkuji, stačí. Máme ve zprávě, co tedy dělá? Říká, že vědu. Jo, známe vědu a věda... Pánové, pokračuj. Důsledky zmíněného výroku neočekávané. Ze strany JMC pravidelný plat, povýšení do rytířského a později do panského stavu. Ohlas v tuzemsku. Všeobecné přesvědčení, že Kelly už dávno zlato dělá a prudké zvýšení důvěry v alchymii vůbec. Účastníci slyšení: okamžité investice do laboratoří, výsledkem katastrofy hospodářské i jiné. Vilém z Rožmberka 1,5 milionu zlatých dluhů. Jan Zbyněk Zajíc z Hasmburka, synové bez dědictví. Bavor Rodovský z Hustířan na Mizině se zákazem zabývat se nadále alchymii. Kašpar Lukáč z Veselí po výbuchu laboratoře vůbec nenalezen. Stačí. Nás budou zajímat především zahraniční ohlasy. Zahraniční ohlasy za A. Svatá stolice. Záležitosti pověřen kardinál Tito Travellini. Jeho lidé určitě v Praze, avšak zatím nezjištění. Zda také on sám není jisté. Slyšíte? Za B. Protestantská strana, bankovní dům Vandenu Norimberg. Přítomnost jejich člověka v Praze pravděpodobná, ale neprokázaná. No prosím. A my, místodržitelský úřad JMC? Případem Kelly pověření postupně 3 příslušníci 2. oddělení. Krycí jména Ješek, Lešek a Pešek. Pronikli do Kellyho domácnosti, ale pak zmizeli beze stopy. Všichni 3. Klid, prosím. Provedu závěr. K naší práci celkově. Něco víme, a pokud nevíme, víme, že to nevíme. A pokud ani to ne, přesto jsme zde a připraveni jednat. V tom je naše síla. Raz. V tom je naše síla. A k případu Kelly zvláště. Oč nám vlastně jde? To je zatím nejasné. Ale když jedná Svatá stolice a norimberští Vandenové, je jasné, že si nemůžeme dovolit čekat. Třeba, že zatím nevíme jak, jednat musíme i my. Proto bylo rozhodnuto nasadit 4. muže. Roz. Ať žije JMC. Ať žije JMC. Ať žije JMC. Ať žije JMC. Ať žije. Podívej, ta holka. Která? Tamhle nese holuba v kleci, ta, co se tak pěkně vrtí. No, to je sen po dlouhém půstu. Radši se rychle probuď. To je přece Klára, služka vdovy Anny. Ne, vdovy, co za ní chodí císařský alchymista? Učí číst v nebeských znamení. Ve znamení Venuše. Venuše je planeta, žádné znamení, moulo. Znamení je třeba pana. A bejk. Ta holka ale musí znát věci. Jenže s tebou by si jedině hrála na podejdávej. Uvidíme. Hej, panenko. Kláro. Myslíš mě? Ale já nejsem hluchá. Máš to ale roztomilou holubičku, můžu si ji pohladit? Kvůli tomu pískáš jako na lesy, co chceš dál? Dál samozřejmě taky. Dáš pryč ty zvědavé prsty? A nebuď taková, mně se holubičky vždycky líbily. A víš, co je na nich nejhezčí? Co pak? Vole! Ty vole, to je holka. Jenže píchou neví, že má taky zadek. Ví a jak. Až bolí vidět, co s ním umí. Říkej si, co chceš, ale ta to má v sobě. Styďte se, pohani.
Na ženské zadky, to se ohlížíte, za to k nebi oči obrátíte jen, když máte korbel u huby. Hele, velebníček, a taky má holuba v kleci. To znouze, velebný pane, z čiré nouze. Nouze nám brání pozdvihnout oči. Měl bys mít pochopení. Koukám, že tady chodíš v dost ošumělém, tak taky nebudeš velký boháč, ale i chudá vdova z písma sáhla do měšce. Kdybys nemohl rukou, velebný pane, rádi ti podržíme klec. Nesahej mi na holuba, ochlasto. Tu máte na hříšný korbel a zmizte. Na 100krát. Velebnosti. Kdo jiný než pastýř má pomáhat chudým pozvedat zráky vzoru? Ano. Velebný pane, tady. Už jsem měla strach, že jsme se minuli, velebný pane. Ne tak nahlas, dcero. Jak to divně chodíš? No jako ty druhé, abych nebyla nápadná. No ale s mírou, dítě, s mírou. Tak, teď postavíme klece na zem, chvilku si jako budeme povídat a potom každý vezmeme tu druhou. Jsou holuby stejní? No do peříčka. Tak, teď. Počkat. Dítě. Kam zase koukáš? Zapomněla si, co máš říkat? Kdyby nic jiného, jsou to slova písma. No tak. 60. jest královen. No jo, aha. A 80. žení? A mladec bez počtu? Jediná jest však má holubice. Už můžem? Ještě co, Kelly? Pořád k vám chodí? Říká něco? Ten toho namluví. Nejvíc o delfínech. To neznám. Nějaké nové heslo? No, že si s paní Anou budou hrát ve vani jako delfíni. No, já jim pokaždé musím připravit koupel, přes vanu položit prkno, na prkno ubrus, džbán, víno, cukroví. Stačí. Ale paní Anu to moc netěší, být já na jejím místě. Prkno bych takhle popadla, letělo by ubrus, víno i cukroví. Tak, zpamatuj se. Teď dávej pozor. Dneska ráno... Posloucháš mě? No tak. Dnes ráno byla na místodržitelském úřadě porada. Ztratili už 3 lidi, nasadili 4. Markvarta z Hadic. Když Kelly tenkrát řekl císaři, že zlato vyrobit nejde a ono tedy nejde, tak tenhle Markvart uvěřil stejně jako tolik jiných, že je zlato na dosah. Vložil celý majetek do alchymie a teď je rád, že ho místodržitelství zaměstnalo ve 2. oddělení. Markvart z Hadic. Budeš si to pamatovat. Markvart z Hadic. Kdyby se ukázal, pozor na něj. To je zatím všecko. Teď si vezmi mého holuba a já si vemu tvého. No co je? No už zase nevíš, co máš dělat? Ale vím, velebný pane. No tak to udělej. Velebný pane, když já se najednou stydím. Stydíš? Snad ne mě? No částečně taky, velebný pane. Co pak tobě nepřišlo divné, že si tu vyměňujeme holoubky? Mužský se ženskou? Tady máš ruku políbit se, brat klec, a už ať si doma. A kroč svoje sysly. Už jsou vyměnění, velebný pane. Holuby. Sysly? Smysly, ne sysly? Ta holka mě pokaždé vyvede z míry. Ale ať si říká, kdo chce, co chce. Má to v sobě. Tak ti moc děkuji. Jakže se jmenuješ? Markvart. Markvart z Hadic. Z Hadic. Kde to jsme? Doma. Moc si mi pomohl. Aha. Já jsem Beppo. Jen Beppo, odnikud. Jsem tajemník Edwarda Kellyho. Ne, tajemník císařova alchymisty? No, něco jako tajemník. Někdy ho dopálím, ale má mě rád a ve všem mi důvěřuje. Tady bydlí? A ty dveře vedou do jeho laboratoře? Radši na ně neklepej. Nemá rád, když ho někdo ruší. Co to bylo? Něco se mu asi nepovedlo. Podrž mi ještě to druhé ramínko. Ano. Tak, ukaž. Uložím je do skříně. Tu máš.
A co jsme to vlastně nesli? Vidíš, ne? 2 roucha jeptišek. Pro pána, nač potřebuje alchymista roucha jeptišek. Ještě ani neví, že je máme. Zase. Co to asi dělá? Většinou voňavky a krémy pro dvorní dámy. Takové hlouposti? To jako, proč nevyrábí zlato? Jednak to neumí a pak nejvíc se odjakživa vydělává na zbytečných věcech. To je zákon trhu. Destiluje taky likéry pro jeho milost. Velmi výnosné. Nechceš skleničku ochutnat, když jsi byl tak hodný. Rád. Bez tebe bych měl obě ruce plné a nemohl bych ani do kapsy proklít. Fuj. Zázrak, že jste ještě nevyletěli do povětří. Občas taky něco bouchne, ale zatím se nikomu nic nestalo. To jsou silné dubové dveře, fošny 2,5 coule. A ta rozbitá stěna? To není od toho, to si nevšímej. Budeme malovat. 3 otlučená místa, velká jako lidská postava i tvar mají podobný jako terče na střelnici a vypadají čerstvě zazděná. Poslouchej, neříkají ti náhodou něco jména Ješek, totiž Lešek, ale a Pešek? Chtěli jsme původně... A zní Dutě. Nesahej mi na zeď, ještě mi ji rozvalíš. Víš, co mi dala práce? Navíc umíš zdít. A to 4. místo, tenhle výklenek, ještě nezazděný. Prostě jsem to nestihl. Na všecko člověk sám nestačí. Tak, ta sklenička. Ty si se mnou nedáš? Vidíš, že už mám nalito. Ale nepiješ. Mám jen 2 ruce, ne? Postavil jsem si ji na stůl. Nečekej na mě. Tak teda na zdraví. Na zdraví. Ta má ale sílu. Viď? Jeho milost si ji taky chválí. A neměl by pít, má dnu. A kdyby jen dnu... Ještě? Ne. Už... Ne. Ty pořád nepiješ. Co pak? Je ti něco? Nějak špatně. Ale to snad ne. Tak dobrý likér. Něco v něm je. Je to vlastně naše tajemství, ale tobě to řeknu. Valerián, něco mařinky, pár lístků máty. Ty nepiješ. Ten likér je otrávený. Šlo to rychle. Až moc. Rychleji, než jsem čekal. Asi jsou čím dál míň odolní. Tak pojď, chudáku, fízle, hezky ke kamarádům do toho výklenku, když tě tak zajímal. No. Malta už je připravená. Holoubku bílý u létní vichřici. Úkladu ďábla střeste se hříšníci. Nastal čas bdít a chránit svou vinici. Už jdu! Poplach, velebný pane. Zatím jen pohotovost. Slyšela jsem ránu a viděla vyletět holuby. Počkej. 60. jest královen. A 80. ženin. A mladic bez počtu. Jediná jestřák má holubice. Co se stalo, velebný pane? V rychlosti. Člověk z místodržitelského úřadu pronikl do Kellyho domu. A pan Kelly? Krátce na to tam došlo k výbuchu. A pan Kelly, co se mu stalo? Podrobnosti ani spojitosti zatím neznáme. Okna jsou vytlučená a kdokoliv se může dostat dovnitř. Zkusíme to? Ani nápad. Budeme dávat pozor, aby to neskusili ti druzí. A oni to zkusí. Ani nápad. Budou dávat pozor, abychom to neskusili my. Ale my jim ukážeme. Schválně to neskusíme. A tím je zmatek. Na chvíli. Ten člověk z místodržitelství zašel příliš daleko. Kaše nám houstne a bude třeba odstavit ji z plochy. Kaše? Možná, že nezbude, než
Kelly ho odstranit. Zabít? On je tak nebezpečný. Vůbec ne. Zatím se ani nedá říci, kdo ho odstraní. Ale ať to bude kdokoliv, neudělá to proto, že by byl nebezpečný Kelly. Nýbrž proto, že jsme si nebezpeční navzájem. Psi se o kost hryžou, vezmi kost a přestanou. Aha, a ta kost je Kelly? Teď se vrať domů k paní Aně a měj se na pozoru. Nastal čas bdít. A chránit svou vinici. To jsi ty, Pepo. Co se stalo? Jak já to mám vědět? Kabát máš nad ranc. A rukáv ti ještě doutná. Jinak jsem celý. Vypadá to tak. Naživu. Aspoň si. Co jsi to prováděl? Nevím. Mám takzvané okno. Počkej, vím, že jsem bral ze skříňky rtuť. Jo, nechal jsem na ní působit líh a ještě něco, ale co to si... Jo, kyselinu dusičnou. Abát. Ne, hned ne. Napřed se na dně usazovali takové žluté krystalky, ale do těch už stačilo jen takhle cvrnknout. Kousek mi musel zůstat za nechtem. Prsty ještě máš? Zaplať pánbu. K čemu tohle všechno je? To je ale otázka. K čemu tohle všechno? Jak živ nebudeš mít duši vědce? Vědci to prostě nedá. Miluje práci pro ní samu, ne pro její vezdejší výsledek. Výsledek je přesto slušný. Dubové dveře 2,5 coule. Vylítli i se zárubní. A ty s nimi. Můžeš vstát? Snad můžu. Ale pracovat už asi dneska nebudu, viď? Stejně bys neměl kde. Laboratoř máš v háji. Počkej chvilku. Něco tam ještě hoří. Dej sem ten čbán. To musíš hasit zrovna vínem. Hasím tím, co mám po ruce. Sám jsem dával do laboratoře předpisové vědro s pískem. Kde je? Do něčeho si snad musím zapíchnout slunečník, když si chci na zahradě číst. Stejně by bylo vlíto i s dveřmi. Kelly, když je všechno na maděru, co takhle vypadnout z Prahy? A kdo dá zatím do pořádku dům? To by se zařídilo. Prospělo by ti to? Mně teď prospěje vana plná horké vody. Ty se tady o to nějak postarej a já jdu k Aně. Trochu si vyjet, jenom na pár dní. Pozor, nezakopni. Co to je? Člověk. No to vidím, ale nehýbe se. Kdyby se hýbal, je po něm. Tak něco dělej. Ten výbuch ho určitě jenom omráčil. Ne. Ne? Ne. No, to je pěkné nadělení. Podívej, Kelly, zrovna by se hodilo udělat si takovou menší dovolenou. Skoro všechno jsem prodal. Statky, vinice, i domy, až na tenhle. Hotové peníze máme po ruce, kočár je připravený. U koní služba ve dne v noci. Sklapí sakra. Kdo je ten mrtvý? Nějaký Markvart z Hadic. Byl mi hned nápadný. Přitočil se ke mně na tržišti. Pořád se vnucoval, že mi s něčím pomůže. Zas ti v hlavě straší špehové. S čím, že ti pomůže? Nesl jsem zrovna šaty. 2. Měl jsem v každé ruce ramínko. Šaty? Jaké šaty? No, šaty na cestu. Ty někam jedeš? Já ne. Kelly, na pár týdnů, na pár měsíců, po případě i někam z Čech. Tak se aspoň na ty šaty podívej. Ne. Měl by ses naučit, jak se oblékají. Není to vůbec snadné, Kelly. Ne. Nikdo nás v nich nepozná. Ne, to ne. A vůbec už nezajeb tišku. Kelly, já tě prosím.
Víš, co máš v Praze nepřátel? Co pozornosti si vzbudila, kolik lidí přišlo na mizinu jen proto, že jsi tenkrát u jeho milosti pustil hubu na špacír. Řekl jsem jen a jen pravdu, zlato vyrobit nejde. Paracelsus to dokázal před dobrými 80 lety. Ale říct pravdu, které nikdo nevěří, je totéž jako lhát. Když někdo nevěří pravdě, je to jeho smůla. Dávno už nejenom jeho. Nevidíš, že právě z té nevíry žije dnes už celé hospodářské odvětví? Ti, co začali hledat zlato a zkrachovali, jejich věřitelé a věřitelé jejich věřitelů, císařský dvůr, místodržitelský úřad, církev, němečtí bankéři, jejich špehové, písaři, kurýři, kočí těch kurýrů a Bůh ví, kdo ještě. Pamatuj se, za chvíli budeš místo božího světa vidět jenom přízraky. Tak ty je nevidíš. Ty je nevidíš. Jim se stali denním chlebem a ten si nenechají vzít. Jedinou nemístnou větou, Kelly, si roztočil obrovský stroj a nemůžeš ho zastavit. Poběží stále rychleji a ty už si v něm jenom kolečko. Prosím tě, honem se někam zakutálej. I kdyby, řekni mi kam. V Anglii mi pověsili přítele, protože byl katolík. Ve Francii zase uspořádali Bartolomějskou noc protestantům. V Nizozemí mají revoluci. Itálii vládnou, Bůh ví proč, Španělé. Tady v Čechách jsem konečně našel klidnou zemi, kde je každému všechno jedno. Radši vymysli, co s tím mrtvým. Ten mrtvý. Už si na něj zapomněl? Musíme někdy ohlásit, co se stalo. Ohlásit radši ne. No, tady zůstat nemůže. No... Nejsem žádný ředník, ale když mi budeš přidávat, za půl hodiny ho zvládnem. Jak zvládnem? Zazdíme k těm ostatním. K ostatním? Pomůžeš? Když už tě ten výbuch takhle zřídil, pár cákanců vápna navíc ti neublíží. Něco jsem se tě ptal, Bebo. Kde máš jaké ostatní? Klid, nerozčiluj se. Ve zdi přece. Všechny 3. Přece jsem ti o nich říkal. První, druhý, třetí. Dával jsem je tam po pořádku, zleva doprava. Jenže za každého vždycky přibyl další, tak co mi zbývalo? Chceš říct, že si je všechny... Ja? Bebo, podej mi tu sklenici. Tu ještě plnou neber, ta je moje, já jsem jí nestačil vypít, ta je v pořádku. Ale ta jeho není, chci si k ní čichnout. Bohužel se rozbila, když se skácel. Bebo! Počkej, Kelly. Všechno přiznávám. Že jsi otrávil 3 lidi. S tímhle vlastně 4. To také nebyla nehoda, nezabil ho výbuch? Ne, to já. Neměl jsem jinou možnost, chápej. Bebo, dej sem ty hábity. Kelly, rozumím ti dobře. Vážně je chceš? Hábity je ptišek, jak se do nich sakra leze. Tu máš? No. Tak na tohle se musím napít. Mizíme z Prahy. Nejeď a převlíkej se. Která hranice je nejblíž? Rakousko? Uhry? Bavorsko? No tak co ti je? Nevím. Pohni sebou. Kelly, já nějak nemůžu. Co nemůžeš? Pohnout se. Je mi špatně. Nezdržuj, máme v domě 4 mrtvoly. Možná už skoro 5. Vážně to nejde. Kelly, musel se stát omyl. Při mých zkušenostech trapný omyl. Vysvětlíš mi to cestou? Ne, Kelly. Budeš muset sám. Ta sklenice. Jaká zase sklenice? Co jsem z ní teď pil? K té si čichni. Nech už toho pískání, Kláro. Vyčistí radši klec a nasyp holubovi. Kelly tu bude každou chvíli.
mít tak nějakou záminku, aby dal dneska pokoj. Co to říkáš, paní Ano? Připravila jsem krásně útulné prostředí, zatáhla záclony, hraju ti na flétno, aby ses dostala do správného rozpoložení. Veď ty můj krosovečku. Ty jsi v tom svém rozpoložení zřejmě pořád. Úplně pořád ne. Tak často jako já bys to dokázala taky. Dáme do zobáčku. Stačí sklenice vína nebo 2, krásně tě uvolní a začneš na tom myslet. Potůček se časem rozproudí sám. Ale ještě není čas nechat ho vystoupit z břehu. Neraď mi, jak si to přikrašlovat, chci se tomu vyhnout. Kelly je možná trochu prudký, ale mužský, který je samá krajka, bývá zase samé rozpaky. Otevři okno a schlaď si hlavu. Ach, s tebou je to těžké, paní Ano. Ale kdyby ses mi svěřila, víš, co bych z tebe udělala? Ubohý Beppo. Takové ticho. Až je mi úzko, jaké je bez něho najednou. Všude ticho. A začíná mi být zima. Začíná mi být zima. Jen ozvěna v prázdném a pustém domě. Houby ozvěna. A v tom domě já, sám s 5 mrtvolami. Se 4. Sám a pomalu se stmívá. Co to bylo? Povídám, že jen se 4 mrtvolami. To není ozvěna. Bodetího, pomoz mi vstát. Straší, ty jsi přece mrtvý. Ale nejsem, jen celý zdřevěnělý, jak tu ležím. Podej mi ruku, děkuju. Asi se na mě nepamatuješ, ale před lety jsme se setkali u dvora. Ty jsi had z Markvartic. Obráceně, Markvart z Hadic. No, a abys nemyslel, že se dějí zázraky. Vyměnil jsem si prostě s tím Bepem sklenice a dělal mrtvého. A pozorně poslouchal. Zavraždil si ho. Já jeho, to je otázka. Radši se snad nepokoušej přijít na to, kdo z nás dvou má na svědomí toho druhého. Je to tak spletité právně i eticky, že bys to stejně nerozmotal. Sám v tom nejsi bez viny. Vrah si ty a jenom ty. On tu byl doma, ty jsi vetřelec. Zjednodušuješ. Jsem vetřelec s povoláním, takže případnou odpovědnost za to, že když se někam vetřu, stůj, nese můj zaměstnavatel. Podej mi fanku, kladívko a lžíci. To mě nedáš zavřít? Prozatím se to nehodí. Stůj. Já? Ale ne, on cihlu. Podle práva bys měl. Další. Co do toho pleteš? Právo. Tu máš. Napravo jsou rychtářovi pacholci. Nás právo nezajímá. To byl ale nápad zazdívat mrtvoli ve stoje. Klesají v kolenou a vyvalují zeď. Asi je nechal napřed stuhnout, ale to by nám dlouho trvalo. Podej mi smeták. Na co smeták? Podepřu mu bradu. Aha. Naše práce už je taková, že žádá lidské životy. Tu máš. Dobře, děkuju. Jsme pochopitelně radši, když jsou to životy někoho jiného, ale životy žádat musí. Jinak by nás nikdo nebral vážně. Smeták budeš muset oželet, zůstane zazděný. A uklid ty směšné hábity, prchat už stejně nemusíš. A co se mnou tedy bude? Ale Kelly, o tebe nám přece vůbec nejde, snad časem. Teď je můj úkol vyzvědět, co a jak oni. Kdo oni? No to mám právě vyzvědět. A oni zas mají vyzvědět, co a jak já. No a ty budeš pokračovat jako dřív. A teď už se mi tady přestaň motat, podívám se, co se dá dělat s tou laboratoří. Vážně mě pouštíš? Jdi za svou vdovou, stejně se potřebuješ vykoupat, podívej se na sebe. Děkuju, příteli, děkuju. Ale nech mi tu klíč. Jaký klíč? Od domu. Ten má přece v kapse Beppo, zazděl si ho i s ním. To jsi nemohl říct, on byl jenom jeden. Druhý je můj? Aha. Žádný nepotřebuješ. Nechám ho ve dveřích. Bude se ti to líbit. Ode dneška se nebudeš o nic starat, o ničem rozhodovat. Budeš úplně svobodný.
nám pan Kelly. Já to tušila. Rychle mě zmáčkni, lásko. Před chvílí mohl být můj konec. Ještě teď se divím. Já bych byl čekal, že tím vystřízlivým a místo toho jsem jak opilý. Edwarde. Jaký div přírody to způsobil, že za bouře anebo při povodni jsou všichni tvorové snad nejvíc plodní a mají na to také nejvíc sil? Edwarde. Zřejmě táž moc, co rozbouřila hrom, zapálí i nám oheň v každé žilce a muže mění rázem na opilce, takže už touží jenom po jednom. Sjet jako blesk do rozdychtěné země. Rychle mě zmáčkni, dokud je to ve mně. Edwarde, jak to vypadáš? Obejmi mě. Bude to trochu jako když něžná nymfa objímala ježatého satyra se zasmolenou srstí, ale i o tom se psávali básně. Edwarde, smrdíš. Kouřem, jaký se vznášel nad ohni pastýřů z Arkádie a bral na sebe podoby jejich smyslných představ. Edwarde, do vany. Spolu. A budeme si v ní hrát jako párek delfínů u břehů ostrova Lesbu při toužebných písních jeho žalostných obyvatelek. A mluví a zní to jako báseň. Ty mu rozumíš, Káro? Ale paní, ano, to se někdy ani nehodí. Struna také nerozumí smyčce a přece jí smyčec rozechvívá. Já tě, mně se zdá, rozechvěj. No tak děvčata, no tak. Krátce a dobře. Právě mi vyletěla do povětří laboratoř. Bepo je chudák po smrti a z domu mám něco mezi mauzolem a doupětem z přísánců. Živý je tam už jen ten člověk z místodržitelského úřadu. Chceš říct, že z doma nechal někoho samotného? Stejně může každý dovnitř. Okna jsou na střepě a dveře vlítly i se zárubní. A ještě k tomu člověka z místodržitelství? Jo, jmenuje se nějak jako červ z mrkve. Řekl, že tam dá všecko do pořádku. No tak co jsem měl dělat? Vzal mi poslední klíč. Nech nás o samotě, Kláro. Ovšem, paní, ano. A ty si sedni, Edwarde. Sem ke mně. Blíž. No vidíš, paní, ano. Však tomu ještě přijdeš na chuť. Ven! Vždyť jsem tak moc neřekla. Edwarde, že je tu útulné prostředí. Pozor, jsem vážně celý ocazí. Ale jdi ty, když je mužský samá krajka, bývá zase samé rozpaky. Ale... Edwarde, neříkal ten člověk něco? Ten z místodržitelství? Ne, teď na něho nemysli. Já se dostávám přímo do rozpoložení. Neprohodil něco o svaté stolici? Tu máš sklenice vína, nebo 2 člověka krásně uvolníš. Škrtí tě živůtek? Rozepni mi ho. A co holuby? O holubech se nezmínil? Víš co, já bych napřed zamkl. A o německých bankéřích? Ale teď se přece nebudeme starat o německé bankéře. Potůček se rozproudí. Jestli vyslíš potůčkem to, co myslím já, tak mě už proudí dost. Už o tom člověku z místodržitelství přestanu. Ale ještě mi řekni něco. Co chceš dělat? Delfína. Ty jeden. Paní, ano, přišel nějaký člověk. Vyhoď ho a rychle naplň vanu. On se nechce dát, chce mluvit s tebou, paní, ano. Mám ti vyřídit, že v nádobě s dlouhým hrdlem rtuť Sublimuje? Jo, sublimuje. Co je to za blbost? Okamžik, Edwarde. Ty ho chceš přijmout? Zrovna teď? Jen se trochu upravím. Půjdu a přerazím ho vejpůl. Přichází od mé rodiny. Zatím se vykoupeš. Víno ti Klára přinese do vany. Voda už je přesně, jak má být. Voda. Když Leandr plaval přes Hellespont za Hérou, tak snad ne, protože toužil po vodě. V nádobě s dlouhým hrdlem může rtuť sublimovat. Ale vždy zůstává rtutí a její váha se nezmenšuje. Napsal kdo? Albertus Magnus. Vítám tě v Praze. Rád tě zase vidím, paní Ano. Doufala jsem, že to bude manžel, prosím. Také se těšil, děkuji. Ale vážné záležitosti ho odvolali do Itálie. Posílá ti svou lásku a je v duchu s tebou, když plníš svůj přetěžký úkol. Já vím. Je mi to velkou posilou. Co dělá v Itálii? Víš, koho svatá stolice pověřila věcí, o kterou se také zajímáme? Kelly ho měl, pokud vím, na starosti kardinál Tito Travellini. Asi před 14 dny odcestoval z Říma neznámo kam. To je vážné.
Já mám také důležitou zprávu. Můžeš jí hned poslat. Přivezl jsem nového holuba. Ne, to bude další. Vyřídíš ji radši osobně. Promiň. Jde o to. Promiň, paní Ano. Stěny mývají uši. Víš jistě, že jsme sami. Naprosto bezpečně. No, ne. To je pan Kelly. Přišel se ke mně vykoupat. Tak se mi zdá, že potůček vystupuje z břehu. Přetekla vana? Ne, mluvím obrazně. Tak tedy. Místo držitelství přešlo k činům. Využilo výbuchu v Kellyho laboratoři a nasadilo k němu svého člověka. Už je to tady. Do zítřka zjistím, kdo to je. Kelly každé jméno poplete. Tentokrát ten člověk přežil. A dělá si klidně narážky na Svatou stolici, na německé bankéře a dokonce i na naše holuby. A Kelly? Jako malý kluk. Pořád jen pokusy a výbuchy. Jenže nám se stává větví, na které se usazuje roj s nepříjemnými žihadly. Řečeno obrazně, že? A tu větev bude třeba odříznout. Přesně tak. Vyřiď, že žádá o předběžné schválení varianty. Ano. Judita a Holofernes. Takže ty sama? Ano. A nožem? Ano. Dovolila bych to udělal za tebe, paní Ano. Přece jen jste se s Kellym dobře znali. No a zrovna by se to hodilo, dokud je ve vaně? Ještě to nemáme schválené. Ne? Ne, já sama. Kláro, ty nejsi delfín, ty jsi žralok. Zvláštní. Jako chlapec jsem při koupání také často řval. Ale u dospělého člověka jsem se ještě nesetkal s takovým odporem k mytí. Já se ti ozvu, paní Ano. Opatrně, Markvarte. Napřed vezmi trochu rtuti. Mám. A trochu liu. Nešlo by to přesněji? Ty se tváříš jako vědec, ale vážíš jako kuchařka. Gram sem, gram tam. Dělej, co ti povídám. Nalil jsem do baňky líh. Tak. Teď kyselinu dusičnou. Mám to míchat? Dokud se neudělají takové žluté krystalky. Už se dělají. Musíš je odfiltrovat. Co zas máš? Něco odvetle. Pořád slyšíš, co nemáš. Choroba z povolání. A teď vezmi ty krystalky i s papírem a usuš nad kádem. Počkej, proč lezeš po zemi? Kryju se, kdyby to bouchlo dřív než má. A co jak? Kelly, ty máš vedle myši. Dělej a dívej se, co děláš. Říkám usušit, ne podpálit. Vysyp krystalky do misky, ale opatrně. A teď do nich cvrkni nechtem. A pak? Mělo by to bouchnout. Hodně. Když tlak při výbuchu označíme Q, rovná se potenciální energie explozivní substance Q krát 427, což je mechanický ekvivalent tepla. Aha. Q krát 427. Tak si připrav prst. Ano. A já ti to odpočítám. K zemi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Počkej, přestaň, Kelly. Co kdybychom se vyměnili? Hele, já bych odpočítával a cvrnkal bys ty. Kelly, to nejsou myši. Radši se podívám. A necvrnkne. Já se toho chlapa nezbavím. Neříkal jsem to? Vidím, že jsem přišla v pravý čas. Vidíš, Kelly, žádné myši, paní Ana, a jak se tváří, asi jí budeš muset dost vysvětlovat. Nejsem zvědavá. Co pak si nepodvedl s její vlastní služkou, Kelly? Na tom mi vůbec nezáleží. Vidíš, Markvarte? Ana je velkorysá. Je jí jasné, co je náhodný poklesek a co pravá láska. Pravá láska je železná košile, milý Markvarte. Tak vypadni a nech nás o samotě. To půjde těžko. Proč? To je snad jasné. Čím jí to pícháš dozad? Dej pryč ten nůž a strač se. To právě nejde, ona ho má taky. Ana? Nůž? A náč?
Edwarde, toho inkousta místo držitelského se musíme zbavit. To se mi docela líbí, právě jsem něco takového zkoušel. Počkej, Kelly, než se rozhodneš. Paní Anna totiž je... Paní Anna je něžná, chápavá bytost plná porozumění pro mužskou slabost. Tudle paní Anna je manželka Joachima Vandena z Norimberka, který je vnukem slavného Melchiora, zakladatele bankovního domu Vandenů. Jaká manželka? Je vdova a právě proto zná život a umí tak velkoryse přehlédnout malé poklesky. Houby vdova, jejímu muži se daří výborně. Mečte. Právě je služebně v Itálii, mají spolu 4 děti. Nejstarší půjde letos na univerzitu. Ano, ten člověk blouzní. Přidej se ke mně, Kelly, a zbavíme se jí. Řekni mu, koho se zbavíme, ano. Víš, co dělá Anna v Praze? Vandenovu banku vyplašil tvůj výrok, že zlato vyrobit nejde. Sama navrhla, že sem přijede a spojí se přímo s tím nejlepším zdrojem zpráv, to jest s tebou, Kelly. Popři to, paní Ano, jestli můžeš. Nemám se za co stydět, šlo o naše životní zájmy. A tobě bylo se mnou i tak dobře, Edwarde, uznej. Jsme na ní 2, Kelly, a jako čestnému člověku je ti přece jedno, s kým se spojíš. Tak dost. Edwarde, kdo měl tolik řečí o velkorysosti? Vidíte tu misku? Jestli do ní cvrknu nechtem, vyletíme do povětří všichni 3. Co tím myslí? Co má v té misce? Ani se neptej k zemi! A teď se třeba podřízněte navzájem. Snad někde najdu svět méně šílený. To není možné, převezl nás. Zdá se. Utekl. Zřejmě za tou husou Klárou. Nože, vlastně můžeme zase schovat. Nespojíme se tedy my 2. Ano, nic jiného nám nezbývá. Ne, mezi námi. Umí Kelly to zlato udělat, nebo ne? Nevím. Naši znalci říkají, že je to jedno. Zlato samo o sobě prý nemá pro světové hospodářství takový význam, jaký se mu přičítá. Nic se z něho nedá vyrábět. Zvláštní. Naši znalci tvrdí to též. Naši znalci jsou zřejmě současně vaši znalci a nejspíš i znalci svaté stolice. Ono zase na světě není znalců tolik. A když už jsme u svaté stolice, kde jsou jejich lidé? A kdo to vůbec je? Ty to nevíš? Takový ošumělý farář, jmenuje se Titus. A tvoje služka samozřejmě. Klára? Nesmysl. Ta nemá v hlavě nic než mužské. Vyměňovala ti holuby. Každá tvá zpráva šla napřed do farářova holubníku a teprve pak do Norimberka. Mé zprávy o Kellym? A nějaký farář Titus je četl? Čuně. Takhle by ti to trvalo do večera, dcero. Ukáž. Pomohu ti svlékat. Nedrž. Nevrť se pořád. Zapomněl jsem si brýle. Když se dívám z dálky, nedosáhnu ti zase na záda. Knoflíčky na zádech se nejlíp rozepínají zepředu, velebný pane. Ten, kdo nás rozepíná, obyčejně nás přitom objímá. No a zase ten, kdo nás objímá, obyčejně nás přitom rozepíná. Pořád myslíš na neplech. Na svůj úkol, velebný pane. Kelly je báječný. Uprchnout s ním v přestrojení zajeb těžko žít s ním někde, kde ho nikdo nezná. No kdyby zase začínal s alchymií, oznámíš to na ústředí. No to se mnou ani nepomyslí. Jen se budeš hlásit po každém druhém dítěti. My se můžeme dát oddat? A to si nedávno říkal, že Kelly ho musíme zabít. My ne. Jen hrubá moc a bezduché peníze jsou odkázány na hrubé a bezduché prostředky. My spoléháme na Kellyho srdce. Ano. Tvým prostřednictvím ho budeme řídit tak, aby se v případě potřeby zničil sám.
Slyšíš, Kláro? Kůň! Někde to musí být náš kočár. Sakra, pořád si šlapu po sukni, jako jeptiška jsem nemožná. Nesmíš tak ze široka, když půjdeš jako po šňůře, boky se ti budou krásně vlnit a sukně s nimi. Podívej. Luci. A neměl bys skrýt a mluvit chlapským hlasem, sestřičko. Kláro, nechci si všechno ještě rozmyslet. No zrovna teď myslet a všechno si tím zkazit. V kočáře si sedneme vedle sebe, zatáhneme záclonky a... Jsou v něm vůbec záclonky? Tady jsou. A máme je. Stůj! Stůj! Tak už se to asi nedovíme. Co? Jestli jsou v kočáře záclonky. Tak paní ano, já Kellyho a ty Kláru, ona je menší. Jdeme. A jdem na to. Nenecháte je ani pomodlit? Kdo je za tohle? Vypadni, než to taky schytáš. Má purpurový talár a klobouk. Jsem z místodržitelství úřední osoba. Talár. A tohle je maření. Talár a klobouk. Eminence, to je nedorozumění. A vy, sestřičky, nepolíbíte mi ruku? Jako my? Proč ne? Při vší úctě, Eminence, To nejsou žádné sestry, to je alchymista Kelly a tohle to má Rajda Služka. Ne, obráceně. Ne, dobře to bylo. Tohle to je Kelly a tohle je má Kdo tu Rajda. je nebo není sestra, snad nejlíp posoudím sám. Ostatně Kelly je přece mrtev. Ale já jsem nebožtík. Ne. Kelly byl popraven za vraždu císařského úředníka Peška, nebo snad Leška. A kdy? Před chvílí jsme s ním mluvili. Včera, dnes ráno za úsvitu. Můžeme se dohodnout. Co je to za úskok? Ten hlas od někud znám. To prkínka, to je farár Titus. Ten, co mi vyměňoval holuby? Kardinál Tito Travellini z Říma. Ale tvoje tajnosti, dcero, jsou u mne stejně zapečetěny jako zpovědní tajemství. Ovšem, když si je tak v duchu probírám, pokání bych ti asi uložit měl. Nejsem katolička, Eminence. Vidíš, pořád zapomínám, že ne všichni jsou. Ještě s dovolením, Eminence, máme tím Kellyho z krku? Všichni společně ručíme za to, že o něm víckrát nikdo neuslyší. To by šlo. Pokud si můžeme věřit. Otázka není, jestli si můžeme věřit, dcero, ale jestli si můžeme nevěřit. Jsme 3. Každý z nás má v jedné ruce nůž, ale tou druhou jsme spolu svázaní. Každý se všemi ostatními. Každý z nás je sám proti 2 a nikdo nemá naději vyhrát. A naopak, každý z nás má jednoho spojence proti tomu zbývajícímu, takže nemůže ani prohrát. Je to postavení pro všechny bezpečné a není důvod něco na něm měnit. Ovšem. Vy, sestry, můžete jít. Kočár čeká. Pojď, Kláro. Oni nás nezabijí? Nic by z toho neměli. Tak proč jsi smutný? Nejsem. S Bohem ano. S Bohem Kelly. Škoda, že zlato opravdu nejde vyrobit. Byl bych ti na rozloučenou dal udělat řetěz a na něm přívěsky. Místo kříže paragraf, místo kotvy hrací kostku a místo srdce chomout. To je přece tvá víra, naděje a láska, ne? A byl by to těžký řetěz. Počkej, Kelly, málem jsem zapomněla. 60. jest královen. A 80. ženin. Co to má být? Takový zvyk v našem řádu, Edwarde, takové rozloučení. A mladic bez počtu. Jediná jest však má holubice. Po každém druhém, Eminence. Tady máš ruku políbit, nasedat a už ať si pryč. S Bohem. A kroč svoje... Ale ne. Co bys ještě krotila? S Bohem, Eminence. S Bohem. S Bohem. Po každém druhém. S Bohem, pánové. Můj úkol skončil, vracím se do Norimberka. Stejně bylo hezké chodit si městem, potkávat lidi a říkat si: houby, víte, co vím já? S holubem v kleci a přikrčenější jsem se také cítil nějak vzpřímenější. V tomhle klobouku jsem zas jen obyčejný kardinál. Já se domů těším. Stačí mi pomyslet, že zase obejmu Edwarda bez obav, že bych mu omylem řekla Joachime. Chci říct si Joachima bez obav, že bych mu řekla Joachime. A ne, Edwarda... Přiznejme si... To vy dva mě pořád pletete. Chci říct si Joachima bez obav, že bych mu řekla... Přiznejme si, Edward... stalo se, co si nikdo z nás nepřál. Měli jsme úkol a my jsme ho splnili. Teď nemáme nic a proto nejsme
Nic. V nejbližších dnech dostanete od svých ústředí nové písemné pokyny. Co tu ještě chceš? Proč jsi neodjel z Prahy? Kdo je ten člověk? Můj norimberský kuriér. To bylo přechodné. Ve skutečnosti jsem ve službách SBZky. Čeho? Světového bratrstva znalců. Všichni jste přece potřebovali znalce. Ano, to ano. Řídil jsem vás z jejich pověření a jménem SBZky vám také vyslovují uznání. Díky. Dík. Osvědčili jste se? Takže teď k novému úkolu. Zatím ústně. U dvora JMC působí nějaký Jošt Bürg. Znám. Birgy Jošt, narozen ve Švýcarsku, povoláním hodinář, nyní dvorní hodinář JMC. A ve skutečnosti matematik. A vynalézá nám logaritmy. Promiňte, co to je? No, zatím nevíme. Ale vyjádřil se, pozor, pamatoval, ano, že sčítání v řadě aritmetické odpovídá násobení v řadě geometrické. Právě tak jako odčítání v oné odpovídá dělení v této. Jednoduché násobení v aritmetických řadách stává se umocňováním v řadě geometrické a dělení v řadě aritmetické je vyřazeno odmocňováním v řadě geometrické. Jako třeba půlení druhé odmocnění. Prosím zapamatovat dobře. Jednou nám to pomůže rozhodnout se, co proti Birgimu máme. Zapamatovat celé, že? A doslova. Čím je svět složitější, tím se i naše práce stává náročnější. Proto chceme svět zachovat co nejjednodušší. A další příkazy poštou. Hned objednám z Norimberka nového holuba. Od dneška máme krycí jméno Měšek. A ty, eminence? Já krmím holuby. Také už mohli být jen obyčejní ptáci. Patřilo by jim to páchnout. No počkej, byli první, kdo zvěstoval Noémovi, že potopa minula. Ať šíří nemoce. Choval je už svatý August. Serou na památky. Jsou symbolem čistoty duše. Pořád musím myslet na to, co řekl Kelly na rozloučenou. Paní Aně? Myslím, že nám všem. O tom zlatém řetězu? O tom zlatém řetězu. Já mu závidím. No tak eminence, Kelly je přece mrtev, zapomněl si. A přece jen mu musím závidět, ačkoliv závist kněži sotva sluší. Nám dohromady patří všechen svět. Ale ten pacholek má ještě duši. Vyslechli jste rozhlasovou komedii Kelly a neb první sčítání holubů v Čechách, kterou napsal Pavel Šoltés. Stereofonní scénář Josef Henke, spolupráce Miloš Kot. Edwarda Kellyho hrál Jiří Lábus, sluhu Beppa Jiří Záhajský, Markvarta z Hadic Jaroslav Kepka. Paní Anna Hana Maciuchová, její služka Klára Iveta Dušková, kardinál Travellini Vlastimil Brodský, posel Soběslav Sejk. První povaleč Otakar Brousek mladší, druhý povaleč Luděk Nešleha. První, druhý a další špehové druhého oddělení místodržitelského úřadu JMC Josef Henke. Hudební dramaturg Jiří Váchal. Mistr zvuku Miloš Kot, záznam a střih Anna Henkeová, hudební a zvuková spolupráce Josef Plechatý. Asistentka režie Dana Holerová. Nastudoval režisér Josef Henke.